Zdar děcka, tak my jsme právě byli na úvodní tiskové konferenci a teď je tady se mnou. Ahoj. Ahoj. Mi stále pomáhá. Tohle je olympijská vesnice a když se řekne olympijská vesnice, tak si možná představíte menší domky. Tady jsou všude 12-patrový mrakodrapy, celý obložený mramorem. Musím říct, že se mně líbí, že ty mrakodrapy jsou 12-patrový, protože 12 je moje oblíbené číslo a pravděpodobně to bylo i oblíbené číslo pana architekta. Tak tohle musí být úplně nejkomfortnější jízda na elektrickém prkně na celém světě, protože tady je všude na zemi tartan. Jo, takhle v barevných ornamentech. To je úplně měkoučký, to je normálně jak v prašanu. To je prašan, to je prostě carving. To je prostě carving v prašanu, dívejte se na to. Tak tohle je prašan v Turkmenistánu. Naprostá bomba. Tohle je centrum olympijské vesnice a teď jsem tady sám, ale během her se tady bude konat spousta událostí, včetně koncertů a dalších akcí. A já tady mám už dvě účastnice, sportovkyně. Which country you're from? Syria. I'm from Syria. Syria. And what sport? Basketball. You're basketball players, okay. I'll see you on the court. Good luck. Thank you. Bye bye. Jsme tady na 5. asijských sportovních hrách, familiárně se těmto hrám říká Asiáda. A pojďme se tady teď podívat, jaké sportovní disciplíny jsou tady zastoupeny. Je tady biliard, taky cyklistika, pak je součástí této Asiády taky taneční sport. Je tady futsal, pozor, to není fotbal, ale futsal. No a pak jsou tady bojové sporty, běh, basketbal. Tak já jsem filmoval teďka venku a bylo tam opravdu horko a prostě se mě vypla kamera, takže jsem potřeboval teďka zajít dovnitř a trochu ji schladit. So I have a little break between the sports. And I met this beautiful lady Hannah. Hello, nice to meet you. From the UK. Where are you from exactly? I'm from Manchester, but I live in London. Okay, and what do you do in London? So I'm a model. Of course, a model. What else? How did you decide to come to Ashgabat all the way from London? I decided when I got asked to come over to help with the games, so I thought I'd have a bit of an adventure. So. I think they just needed to have some pretty, pretty, very pretty people here. Can I ask you to come for help as well in my city? That's fine. Where are you from? I'm from Brno, from Moravia. Very nice. Very nice. Are you gonna come and help? Maybe. Good. Look at this. This is great. You can ask for help. And they'll come all the way from London. Actually, we have a direct flight from London to Brno. Oh, really? Yeah, on Ryanair. Perfect. I'll be there. You'll be there, okay. New adventure. Maybe we'll see Hannah in Brno. Your job here exactly is this? So I'm a hostess over here, so I'm welcoming people. I want to see the clicking here. 1, 2, 3, 4, 5, wow. 6, wow. It's hard work. Good, nice to meet you. Myslím, že se mi tady začíná líbit. Já jsem schladil foťák, nemůžu teda říct, že bych úplně schladil sebe, zejména když jsem tam potkal tedy sympatické pracovnice. Každopádně pokračujem. Další bojový sport, vzpírání. Jo. Pak je tady plavání a tady Muay Thai, nebo další bojový sport. Tohle nejsou úplně všechny sporty, které jsou zastoupeny tady na této Asiádě. Ještě je tam jezdectví. Ale žádný koně tady nevidím a to nám řekli na tiskové konferenci, jezdectví je mimo tento areál, ale na to se určitě pojedu podívat, protože to je opravdu důležitý. Turkmenistán je totiž země, odkud pocházejí úplně top koně. Začátek sportovních utkání se už blíží. Tam za mnou je hlavní stadion a aktuálně máme 1 den a 3 hodiny do zahájení. Já už jsem tady uprostřed hlavního sportovního areálu. Za mnou je restaurace a tam teďka půjdeme na oběd. Ale abych řekl pravdu, já bych se úplně nejraději schladil tady ve vodě. Mimochodem čekujte tady ten monotrys. Když se vrací, tak udělá srdíčko. Teď. Dost dobrý, ne? To na prydlu nemáme. Tak dívejte se, tady jsou úplně nádherný záchody. A je tady Azad, prydlo. Jo, prostě nerozlučný kamarád. Jdeš to?
No, tak jsme tady zaháčkovaní ve výtahu. A spasiba, spasiba, ročně spasiba. Tady ten areál je tak velký, že jsem fakt rád, že jsem si vzal prkno. Tady jsou všude ploty, já prostě musím vymyslet, jak se odsud dostat. Je krásný den a pokud najdu vodu, tak to bude úplně boží. Právě jsem zjistil, že můžu odjet z olympijské vesnice a můžu vyrazit do města. Zatím jsem na ulici, na které teda vůbec nikdo není, takže si tady můžu dát slalom. Ašchabádu se říká město bílého mramoru. Pojďte se na ty budovy. Všecko je to z bílého mramoru. Abych jel trochu rychleji, tak jsem chytil stopa. Privět, začne spasiva. Jsou na předměstí, který se jmenuje Shore. Jako shore anglicky, takže by tady mohla být voda, když je to shore, tedy břeh. Ale musím ji najít. Davaj, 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 davaj. Teď samozřejmě jedu takovým tradičním sousedstvím. Tohle je mě mnohem bližší než ty luxusní hotely tam pod horama. A hlavně se těším, že tady najdu tu vodu, protože je opravdu horko. A já prostě musím plavat. Aha, ale tady to teda asi na skateu nepůjde. Tak Štěpáne, tohle je asi nejdrsnější cesta, kterou wordboard může zvládnout. No, dělejte se. Jsou tady první den, nechci si roztrhat řemen, jo? Tady zatím voda není, ale tam by mohla být. No tak tady je jedno jezero, ale tam se teda koupání asi nekoná. Tahle cesta je na skateu fakt náročná. To na druhou stranu, kde potkáte v Brně u cesty Velblouda. Tady je Bizergen a Rasul. O čem spasíba, že to vy mi nepokazali, kde je ozero. Žádný vítr tady není, takže kitesurfování by tady nešlo, ale podívejte se na tu naprosto hladkou vodu. Možná bych tady měl postavit vlek. Tak to bylo super koupání tady na okraji Ašchabádu. Teď se musím dostat zpátky tam do města, ale já už to nějak zvládnu. Zatím čau, going out.